Tak to mě by to nikdy v životě nenapadlo, ty vole, že se třeba ocitnu v p***nu, jako jo. Hned první byl No nejdřív byl ten Czech casting, jenže ono to po týdnu bylo tak virální, že mě hned vyhodili z práce. Teď já jsem prostě se dělala doma, teď ty p***, co já budu dělat. Ty mě jako furt volali agentury, manažeři a prostě tady tyhle ty. No a já si nechci jako sepsat kontrakt, že prostě toho bude víc, že jo. Jsem ho podepsala na 2 roky, no a už jsem začala točit, no. A nejhorší scéna byla, ty vole, když jsem jela do Madridu, letěla. Tak tam jsem měla natáčet prémium a manažerka, hele, tam bude jenom 15 lidí, ty vole, na mě se sypalo asi nějak kolem 250. Ty. Jsem tam měla za to i nějaký ocenění ve Španělsku. Jakože nejlepší No, ona to byla jako nějaký challenge. Pak po mně šla Daisy Lee, to jsme se jenom předali štafetu. A kolik jsi dostala za to? 300. Tisíc? Mm. Za dlouho tam byla? 45 minut. 45 minut a 250 týpků se vyhonilo, jo? Vystříkalo. Já jsem takhle seděla, okolo mě byly skupinky holek. Točíme? Dobře. Jo. Ty je rozkuřovali. No a pak přišli za mnou. Tam jako byly holky a oni ti ho nachystali, no jasný, no. Tak přece to tam nebudu ještě já jako honit. Dobře, tak co tam chceme říct? Prostě natočili jsme podcast s pornoherečkou. Během editu jsme zjistili, že to je totální brutál a že to nemůžeme dát na vůbec YouTube. Že, no, takže na YouTube musíme dát úplně verzi osekanou, která i tak je dost jako masakr. A na Hero Hero prostě, no tady bych dal 5, jako upřímně, prostě s tímhle bych dal 5, protože, počkej, nevím, jak volá. A dal bych tady $5, protože tohle je masakr. Tady jako dozví se tam úplně podrobně, jak funguje Czech casting, jak ty holky lakujou, úplně dopodrobna. Dozví se, kdo to dělá, dozví se, vole, jak to funguje v tom domě, kolik stojí ty testy, jak často je musí dělat, jak funguje výplach, co před musí prožít. Co, jako tolik informací v žádném podcastu od žádné p***hrečky nezaznělo, takže prostě $5. Čau, toto je MJ Cast, Johnny, Marek a dneska máme special hosta, bývalou herečku, je to tak? Ano. Ashley Ocean, ahoj. Čau, zdravím. Čau. Hele, my jsme začali si povídat dřív, než se řeklo, že se jede a my vás rozdělali. Už tady jeli strašné bomby. Jo, jo, ale my jsme to jako vzali trošku zpátky a povídali si trošku chvilku o tobě. Uh-huh. A potom se přesuneme do ložnice, kde to tam probereme intimněji, nelekni se. Už jsi zadělal na problémy doma. Máte tam nějaký stroje? Půlka podcastu vypípaná dneska. Ne, ne, ale vůbec nevím, co ti myslíš stroje, ale můžeš nám to potom vysvětlit. Jak jsi dostala k Tak začalo to tak, že já jsem normálně pracovala ve fabrice. Byla to centrální výroba zámku, operátor. No a šla jsem takhle po práci do obchodu koupit si svačinu. No a tam mě oslovil ve frontě za mnou fotograf, jestli nechce pro něho fotit nějaké obličení a takhle. Já jsem tomu jako nejdřív nevěřila, myslela jsem si, že to je prostě nějaký princ, který chce prostě jenom honit péru nade mnou. No ale on mi dal vizitku. Na základě toho, já jsem si to prostě vyhledávala, jestli to jako fakt je reálný, že jo. No a měl tam nějakou agenturu s modelkama, tak jsme se domluvili, já jsem tam za ním přijela. Nafotili jsme pár setů, no a při tom posledním mi řekl, že se prostě hodím úplně někam jinam a že prostě za větší prachy. Klasika úplně. A že prostě, že si myslí, že to jako vyjde. No a že OK, ale já jsem furt nevěděla, co jako má na mysli, jako, že jde prostě o p***. No a tak mě teda poslal adresu z lokací, no a poslal mě prostě do té vily, na ten Czech casting. No, ale on mě tam vezl kámoš, který prostě je fanatikem prostě toho na tom bílém gauči, on to prostě všechno zná, ví, co se tam prostě děje a takhle. Fanoušek, jo? Jo, a když mě prostě tam vez a viděl tu vilu, tak mi říkal, ty vole, Lado, ty jdeš točit tam se točí castingy a prostě tady tyhle ty hovna. Já, že ne, že tam prostě jedu fotit a no, otevřel mi týpek s nápisem p***hat. A jsem si podmyslela, jako, že to není ono. No a otevřel, no, to byl vlastně ten Alekos, ten Aleš. No a jste jako vím, kde jsem. A že jako nevím. No a že se tady prostě natáčí ten nejslavnější Czech casting, že jo? Klasná masedačka. Co jsi měl v hlavě v tu chvíli?
Hele, že půjdu furt, jako já jsem tomu furt jako nechtěla věřit. A jakože prostě půjdu domů, že se prostě seberu a jdu do jenže prostě oni ne, nechoď. A teď se tam prostě začaly smlouvat ty ceny. Dřív 5 litrů, a že ne. Pak 10, a že taky ne. Pak jako 15, 25, 30 a tak to zkusím, no. Takže 30 tisíc. To si mohla jít dál ještě, ne? No. Bys viděla, kam by to šlo, jako kam by to vystoupalo, ta částka. No, tak jako v životě by mě to nenapadlo, že se dostanu prostě do téhle branže, jako. Mm-hmm. Jo, vůbec, já jsem jako nikdy. Jak dlouho tomu je, tady téhle události? Hele, je to asi tak 5 let. Mm-hmm. Prostě. A to čas jak dlouho? 4 roky. Mm-hmm. Takže nedávno vlastně. No, no. A jak jsi to měla předtím? Jaký jsi měla? Já jsem byla takovej frigidní typ prostě. Jo. Jedna, no, jedna pozice a prostě... Takže by to do tebe ani nikdo neřekl, jakoby, že zrovna ty budeš dělat ne. Jo, vlastně říkal mi to můj bejvalej, můj první týpek. Tak ten jako furt, že já jsem měla furt tendenci se fotit nahá a prostě posílat to borcům, i když jsem byla zadaná prostě, jo. No. Ty vole. No. Takže potřebovala jsi tu pozornost. Jo. Mhm. Jak to? Nevím. Nevím prostě proč. To rozebereme, to zjistíme proč. No, tak to rozebereme potom, no a prostě on mě to furt říkal, hele, ty prostě jednou skončíš v péčku a já bych se ani nedivil prostě, jo. Uběhlo prostě pár let, my jsme se rozešli a týpek mě prostě z Nového Zélandu pustila prostě moje video z Czech castingu a ty vole, já jsem to věděl prostě. Mm. Hey, a jak to poslouchám všechny ty podcasty s pornoherečkama a tak, tak mi přijde ta strategie pořád jako stejná, jo? Prostě nějaký fotograf, teď se to jako zabalí do focení, pak jim na konci něco nabídne a jako dostáváš se tam ty holky vůbec nějakým jako jiným způsobem, že to někdo jako vyhledá třeba, nebo to prostě všechno jde takhle? Jo, jako... tak určitě tam mají nějaký svoje agenty, který prostě si zadají prostě na webu nějaký prostě stránky, scháníme prostě atletickou postavu na focení, jo, a oni to mají hrozně fikaně udělaný, že oni tam dají toho Alekosa a to je strašně nádherný týpek a málo kdo mu prostě odolá, jo. Takže přijde tam prostě nějaká holčina, uvidí jeho. A on to zahraje na ten šarm, jakoby. On to zahraje prostě na ten šarm, že má prostě dobrý pele. On, jakoby tě, on ti tam jako říkal, mám dobrý pero, bude se ti to líbit. Jo, jo, jo. A prostě třeba někteří to tam udělají i za 500, jo. Jako fakt? Jo, jako fakt. Ty vole. Jak to víš? No, protože dost dolče mě o tom říkalo, že jo. Jak se tam dostali oni, že jo. Tak za 500, za 500. Mě na tom nefascinuje ta částka, že by se s ním vyspali, ale že to je jako na kamery prostě za 500, jako. Víš? Jakoby, že tam jde ten, jakože to není prostě z dobré vůle, že chci si, je to pěkný typ, jdu si s ním, jako, jdu se s ním vyspat, ale je to ten deal, je to prostě za nějaké peníze a ta částka je zrovna 500. To je zvláštní. A ten Aleko? Alekos, no. Alekos. Ale jako fakt normálně ti tam říká, jako mám dobré péro, bude to stát za to, jako takhle tě přesvědčoval. Jo, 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 jo. A co ti ještě říkal, jako nebo? No, jako jaký mám vztah k... a prostě takovýhle bláboli a jako jestli koukám na a jako jestli se mu líbím. No a tak to nějak prostě to, no. Vole, takže hnedka se šlo na scénu, nebo jako nějaká sprcha asi, ne? Jo, tak samozřejmě dělá se předtím hygiena. No, jak testy. Jak to je s hygienou? Hele, co tě konkrétně zajímá? Jak jako s hygienou? Tam jdeš do sprchy, teď máš takový speciální pumpičku, tím si vyčistíš protože na té kameře to musí být všechno čistý prostě. Tam ti nesmí ucáknout kapka výtoku. Jo, protože oni tam prostě zabírají ten detail, že jo. Takže vypláhneš si tím a jedeš prostě... To jsem vůbec nevěděl třeba, ty vole. Ne. A to ani nikdo nebylo řečeno, myslím, no. To jsi, nikdy jsem to neslyšel, to jako nikdo. No. No a pak jedeš... Oni ti řekli, jak to jsi asi viděl poprvé, ne? Na ten výplach. V tu chvíli, oni ti řekli, co s tím. Jo. Tam vlastně se mnou šla produkční do koupelny,
Teď oni to takhle vycvaknou nahoru. To je taková nádobička s vodou a s takovým prostě aplikátorem. To vycvaknou nahoru a ty co to. No a oni prostě, ať si to strčím do a ať se prostě vypláchnu. A co se odehrávalo v tvojí hlavě v tuhle chvíli? Co se mě odehrávalo v hlavě, no tak když už jsem byla na, tý, na tom tom. Ne, ty vole. No, tak jako proč to neskusit, že jo, týpek pěknej, péro měl taky solidní, no, prachy taky dobrý, no, tak prostě jdu do toho, když jsem tam. Ty jsi to péro viděla jako dřív, než do toho šlo, ne? Ne, mi ho tam ukázal. Jako jak ti ukázal? Jako vytáhnul jen tak, jo, jako? To. Fakt? No. Ty vole, to je úplně pro mě úplně sci-fi, že se tohle děje. Prostě jo. On ti říká. Že ty holky na to přistoupíš všechny. Tak asi to bude jako fakt jako asi to total, asi, total asi. Lakačka ten frér. Prostě to potřebuješ mít, když to vidíš. Jakoby nepotřebuješ to, jo. Vidět, když to vidíš. Tak já si to udělám i sama dobře, ale prostě když už tam seš, tak tě láká ten týpek. Láká tě to prostě natočit. Lákají tě i ty prachy prostě a chceš vidět prostě, jak to chodí, no. Se tak nějak. Maras, no a já jsem se v tom trochu ztratil, takže co bylo teda dřív, ten casting nebo to? Casting. Casting byl první. No, a hlavně ty vogu mě bylo asi, já nevím, 23, jako kdyby teďkom tam natáhli mě, jako teďkom ve 30, tak mu řeknu, ty vole, vyhoň si ho, vykuř si ho sám a chod do. Jo. Jo. Ale prostě člověk je mladý, blbej, no. A kdybys byla v tom věku znova, udělala bys to? Dneska znova? Ne. Vrátila bys to zpátky, jo, všechno? Ne. Tak jak? No nešla bych do toho prostě. A takže všechno bys vrátila zpátky, jakoby lituješ něčeho? Hele, lituju jenom toho, že jako ty lidi mě mají furt v podvědomí prostě, jo. Jakože se nemůžeš zbavit té nálepky. Jo, přesně tak, no. Jako sice má to něco pro i proti. Třeba týpek, který mu krachoval ten salon masážní, tak se ozval prostě hned nám, protože věděl, že my to tam rozhypujeme, na mém jméně prostě, jo. Že provozuje to tam herečka, přijďte se na ní podívat a blablabla prostě, jo. My jsme to vlastně na tomhletom hypeu ten salon postavili. Takže má to něco pro i proti, no. Ale třeba jdu do Mekáče v teplákách, hnusná, oblečená, masná, jo. Aha, my se s tebou chceme vyfotit. Nebo prostě třeba ta hláška u Kaškára. Tak to vypadlo z mojí huby. Druhej... Neznám vůbec. Ne. Druhej youtuber, ten se na tom udělal taky, jakoby, ne podcasty, ale on natáčí něco o... U Kaškáru. Jo, u Kaškáru. Přesně tak, no. To jako odvozená od... Jo, u Kaškára, přesně tak, no. Jak to vzniklo teda, nebo? No, Alekos mě namluvil do té chánovské scény. Já do té doby jsem byla úplně no name, nikdo nevěděl, kdo je Ashley Ocean, prostě, jo. A on, hele, přijede se jedna holčina z geta cikánskýho a pojedem do Chánova prostě natočit scénu. A já, ty vole, ne, já tady tohoto dělat nemůžu, protože jakoby já jsem napůl cikánka, takhle, že mě prostě rodina za to prostě poběsí, že jo. A oni, že ne, že to prostě bude prdel, že to se ztratí a tady to tamhle to, ale my jsme přijeli do toho Chánova, natočili jsme tam tu scénu a během 14 dnů to byl takovej virál. Tak na základě téhle scény prostě, já jsem musela vymazat všechny účty, Sandra, ta se dostala na psychiatrii. Kdo je Sandra? Ta, co se mnou seděla na těch sodech. A ta netočila, točila? Až potom začala točit, až po té scéně. A na té scéně jako je má jo. Tam je taky, jo? Má jo. Tam s tím Alešem. To je znova ten týpek z toho Czech castingu. A on tam to byl jeho vidět, nápad asi, prostě. Nebo... Cože? On tam nejde vidět jakoby na kameře vůbec. Ne, hala, ale ono jako v moc ty borce nejsou vidět. Tam je jo, jako jo. Největší akta holčená, že jo? Ještě ten casting, tak se šlo točit, to bylo asi ta klasika, jak si na té sedačce, povídáš si o sobě něco, ne? Jo. Vyfotíš se s cedulkou. Jo. Jo. No. A potom je a co potom jaké jsme měla pocity? Hele, já jsem z toho byla vytlemená prostě. Jo. Měla z radost. Jakoby, hele,
Radost ne, ale jsem měla tak smíšený pocity. Na mě to prostě dolehlo, jakoby ta depka až doma, když jsem přišla domů a sejkla na mě, odkud mám tolik peněz. A já, hele, já něco dělám, něco hroznýho. A ona, dělej tak to vyklop. A to bylo 5 hodin odpoledne. A ona, dělej tak to vyklop. A já nevím, jestli ti to můžu říct. A ona, děláš k***. A já, ne, dělám něco horšího. A ona, a co děláš? A já, natočila jsem k***. Hele, ta típla takhle cigáro, šla si lehnout. Probudila se až druhý den prostě, v 9. A prostě, že chce platit psychologa. Že prostě to nerozdýchá tohleto. No, takže Maros. To jako mělo až potom na mě ten dopad prostě. A jak to vnímat dneska? Hele, ono to skončilo nakonec tak, že já jsem byla bez práce, teď mě volali ty agentury a takhle, a já teda, že když už jsem natočila ten Czech casting a prostě už to vidělo několik set lidí, tak že prostě do toho půjdu. A není, hele, já se stěhuju do Prahy a buď to prostě vezmeš tak, jak to je, nebo prostě nedá se jinak svítit, že jo. Já a Segra je starší, mladší? Starší. Ta jako, ta mě má prostě furt jakoby za tu malou holčičku, tak každý rok prostě oplakává moje narozeniny, že jsem prostě o rok furt jakože starší. Takže to pro mě byl jako ještě větší teror než pro moji mámu, no. No, jak reagovala máma? Máma ta si furt myslela, že dělám fotomodelku. No, ale pak jí to ukázali v práci, video. No a pak mě jako zavolala, hele, ty tady tohle to fakt jako děláš? A já, no. A ona, proč to děláš? Ona jako měla strach zas z toho, že já fetuju. Jo, přitom jako já ani nekouřím prostě. Ale že to mám prostě na drogy nebo prostě na něco takového, no. A já jsem měla jako hrozný výdaje, jako co se týče v oblečení, teď ten byt v Praze. Já jsem se chtěl zeptat, za co jsi to utratila, no, ty první peníze vydělané. Hele, já jsem si pronajmula byt. Bydlela docela v takový luxusní čtvrti, oblok dál, kde bydlela Iveta Bartušová. Takže mě tam pronájem stál třeba, nevím, skoro 4-5. No a teď prostě máš nějaký výdaje, furt jezdíš těma taxíkama na ty lokace, musíš si furt dokupovat nový hadry, jo, na to natáčení. Teď si platíš ty testy. Ty testy si platíš, jo? No, ty stojí 4,5 teďko. Za mě často to... si to dělá? Hele, ty testy? No. Za mě to bylo jednou za měsíc. Teďko to dělají co 14 dní, ty testy. A to je z krve, nebo? Hele, dělají ti výtěr z krku, z análu a ještě krev ti berou. No. Za jak dlouho víš výsledek? Během 3 hodin, 4. Jsou ty rychlo testy. A na tom castingu to bylo jak? Tam si 3 hodiny čekala na... Jo. Fakt? Ty jsi tam ještě 3 hodiny čekala? Jo. Ty vole, a to si... Co se tě dohrávalo v té hlavě? No, to si jako nerozmyslíš třeba během toho, nebo tak? Ne, tak oni mě zaplatili ty testy, že jo? Že prostě, protože bez těch testů ty nemůžeš točit, že jo? A ty testy se dějou tam, v té vile? Ne, oni tě odvezou na tu polikliniku. To je úplně ale proces, když máš 100 šanci si to rozmyslet. Jakoby jo, ale já jsem si říkala, ty vole, oni mě jako předem vysvětlili už co a jak, teda když jsme si kejvili na ty prachy a že prostě teďko ty testy, jo, a tady to, tamhle to, tak já už jsem prostě byla odhodlaná, OK, tak do toho prostě půjdu, zkusím to a... Hele, já jsem byla v tu dobu prostě mladá blbá holka, že? Taky tě vždycky sere, jak to stopno v té nejlepší části. Tak teď se to stalo. Takže dej 5 € a to celé zbyš... to najdeš na našem Hero Hero. Mrdko. Podle mě, nevím, těch 15-18. Strop prostě, jo. Pak když už to jde veš, tak na to se musíš normálně i psychicky připravit. Prostě oni jedou takhle rychle. No a jedou prostě hrozně rychle. Aha. A potom to začne takhle hrubě stříkat. A nejlepší jsou 2 na 1. Nejdřív ta scéna probíhá tak, že vy tu scénu nejdřív nafotíte. Pak se to podle těch fotek natočí. Ale já jsem se nedokázala udělat bez té trávy. Já mám prostě ráda hrozný násilí v té posteli, jo. Čau, chceš dneska skvirtovat? Nezačínejte se s tím, protože vás to poznamená na celý život.